První pokus hned klapl, máme zahájeno. Kož máme obě v pořádku, tak uvidíme, co Polička tady jako první tým dnešního dne zaběhne. Tak, teď se snažím dívat, co se nám nepovedlo. Takže bohužel to obrání plynu, já jsem to úplně přesně neviděl, nejdřív to bylo kvůli tomu, že na rozdělovači jsme trošku zápasili, tak se ubralo. Výsledný čas SDH Polička 25.91, ten rychlejší má hodnotu 25.42. To byla Polička, teď se čeká explozia Fire Sport.